Ale evidentně ne. A neviděl No, jsem moc tyjo. týmu, co by třeba sázelo na supporty. Ale jako Bane mu hlavně úplně nevadí. Jako ano, je jediný, co mu fakt vadí a co ho podělává, je to účko. Ale zase musíš brát, že on částečně podělává třeba i Bane, minimálně to, že on ignoruje ten sleep. Takže je to takový asi dvousečný, ale dobře, kdybychom chtěli mít jako mid-game oriented supporta, který by do určitý míry mohl pohlídat na Xe, tak Bane může být jako jeden z nich, ale nemyslím si, že to je nějaká univerzální odpověď. Myslím, že i ten Nefibl mu musí dost vadit. No ale když se podíváme historicky na ty Baney, co jsme třeba mohli aspoň vidět, tak ten Enfeeble se fakt moc nejel. Dřív se hodně hrálo na to, jo, jinak mimochodem my už se dostáváme do hry, dřív se hrálo aspoň na to, že vlastně Bane začínal na midu, vzal si jedničku Enfeeble a nějakým způsobem si prostě otravoval toho midaře, aby nefarmil a vyháněl. Od toho už se dávno opustilo a v tuhle tu chvíli, když jdeš s Banem na midu, aby si pomohl tomu svýmu midaři, tak vlastně máš stejně většinou buď Mraincep, a nebo v některých případech jsme mohli vidět Nightmare jako takovej, ale v drtivé většině ty hráči jako volili Brainsap, aby mohli samozřejmě doručit nějaký dodatečný damage, tím samozřejmě, že když vytradujou nějaký hit, jak se potom dohýlujou a tak dále a tak dále. Takže já si nemyslím, že ten Enfeeble v tuhle tu chvíli by někdo nějak jako by si s ním hrál nebo ho zkoušel, ale dobře, možná, že uvidíme někoho, kdo s tím bude experimentovat ještě. Tak, my už jsme ve hře teda. Bany nějakým způsobem proběhly, ale tam to odpovídalo i tomu, co jsem říkal, že oba týmy se teda zbavily Vyspy a Nyxe. A potom teda zabanovaný byl Chen s Lykanem, ale to jsou ty, si myslím, už individuální preference. A samozřejmě first pick, nebo samozřejmě. First picknuli si Liquidě Slardera, Javička vzali Disruptora, Beastmastera. Já A Disruptor je taky jeden z těch úspěšnějších supportů mimochodem, takže... No, já jsem totiž, on už na to nezbyl čas, ale já jsem chtěl říct, že to je další taky z těch supportů, který jsou superový na tenhle ten kontrol a který i můžou podělat toho na X, takže já si myslím, že Disruptor je velice populární, ale já u sebe nemám tu statistiku, takže já jako nejsem schopný jako říct třeba, jak moc se hraje, ale mám pocit, že Disruptora jsem viděl často. Tyjo, za poslední týden, já se na to schválně podívám, takže Tabno za poslední týden byl piklej 26krát a winrate má 61%, takže a banovaný byl 28krát. Takže ta jeho úspěšnost je taky dost vysoká, je to jeden z těch supportů, který teda dosahuje 61% winrateu i přesto, že je pikovaný takhle často. Navíčka se teda k němu přiklánějí. A ona upřímně i ta kombinace jako Disruptor, Beastmaster, mně se třeba hrozně líbí, protože jak my jsme mohli vidět i zase v těch předchozích hrách a teď na naší scéně, ale i na té tier 1 dotě, ten Disruptor je pořád prostě hrdina, na kterýho se hrozně jednoduše zapomíná a hrozně těžko se odhaduje, jak ve skutečnosti moc tě může tenhle ten hrdina podělat. A samozřejmě to je, teď se bavíme především o tom Glimpsu, jo. A proč zrovna v kombinaci s Beastmasterem? Protože ten dává tu úžasnou vizi, která se hrozně blbě kantruje, pokud vlastně ty nemáš u sebe non-stop gem, tyjo, nebo nemáš zavadenou celou mapu, tak prostě se toho holka jen tak nezbavíš. Takže tyhle ty dva dohromady jsou určitě jako sympatický duo. Navíc Beastmaster ještě ten první týden během Manila Majoru byl nejbanovanější hrdina, jestli se nepletu. My jsme neměli možnost ho vidět ani jednou během těch našich 4 sérií, co my jsme streamovali, protože byl tuším vždycky zabanovaný. Takže teď, jestli se nepletu, tak pro nás je to vlastně premiéra. A on opravdu primární důvod, proč je tak populární, je opravdu ta vize, no. To je hrdina, který... Já si myslím, že to trošku je i daný tím, jak se předělal ten vardovací systém a jak se teďka nějakýma těma změnama a updatama jakoby přiměli ty hráči k tomu, aby opravdu vedli ty warding wars. A dneska už se jako opravdu vyplatí devardovat a doslova hantit ty soupeřovy vardy, tak ta vize a ten map control je prostě nějaký cenný artikl, no, s kterým teďka ty týmy kšeftují nějakým způsobem, snaží se ho získat, takže určitě ty holkové jsou jeden z primárních důvodů, proč je Beastmaster tak populární a úspěšný.
Navíc Beastmaster de facto nemá špatnou abilitu v tuhle chvíli, že jo, to je jako jeden z těch ultimátních offlinkářů, který ze kterých opravdu vyždímeš absolutní maximum. Takže proč si ho nevzít do toho line-upu? A je to dobrá krysa, že jo? Co si budeme říkat, Beastmaster se pořád hraje na krysení, respektive jezdí se pořád na nekro, takže on je schopný si velice jednoduše poradit především s těma předbázovejma veškama, a když je i dostatek místa na té mapě, tak samozřejmě trošičku potrápit i tu bázou, ale to asi tady jen tak neuvidíme, ale je to prostě dobrý lux fakt na ty předbázové věšky jako takový. Nemluvě o to, že to jeho účko je velice pohodlný zase na jakýkoliv fokus, a když to ještě potom přikryješ tím disruptorem, tak to může být do určitý míry jakoby dost zaručený. Liquidi, ty si šáhli po... Slardar, ty už si zmínil, ten se hraje na keríčko nebo na offlane, co hrajou teď Liquidi? Oni hrajou na keríčko, ne? No, v těch hrách, co já jsem viděl Slardara u Liquidu, tak nebyl carry. Jo, tak to bylo. Měli carry na Xe. Jo, pará, ten je zabrnul. Tak ještě uvidíme, co tam přijde. Fénix, dobře, to bychom měli mít to jednoho z těch dvou supportů, Dragonite. To už máme teda týpka na midu, já jsem zvědavej teda, co nám zase Liquidi s ním předvedou, či já jsem vždycky trošičku skeptický, když vidím Dragonite, protože on je to sice super pusher a když se nafoukne, tak je schopný tam dodat i dostatek damage do toho fightu, ale na mě je ten hrdina vzhledem k tomu, jak ta meta je teď rychlá a jaký hrdinové se na midu hrajou, tak pro mě je ten hrdina pořád hrozně statický, což je ten důvod, proč já se třeba úplně nepřikláním k jeho piku, nicméně samozřejmě je to preference těch daných týmů, nevím, jaký má winrate teď Dragonite, možná, že třeba jenom jsme měli smůlu u těch her, co my jsme streamovali, nechám se ještě zase rád překvapit, když Liquidi předvedou něco zajímavého. Každopádně navíčka teda ještě jim chybí jeden support a midař tím pádem, ale co se týče nějakého pushing potenciálu, tak už teď si můžeme říct, že navíčka to mají dost dobře připravený, protože jak už jsme zmínili, Beastmaster je určitě jeden z těch hrdinů, který dokáže vytlačit ty linky a teď nemusíme se bavit jenom o samotném nekru, který pravděpodobně povede, ale i přes ty prasíky je schopný tu linku dost dlouho kontrolovat, protože ty prostě pušou minimálně ty creepy a tím pádem se pomaličku natlačí vždycky ta linka. Juggernaut, tam je to jednoznačný, protože ta Varda ti vždycky podpoří push a hlavně to, co je u toho Juggernauta super, je, že i když skončí nějaká ta akce, která možná nemusí vypadat tak jednoznačně, tak to vždycky přikryješ tu Vardu a můžeš pokračovat v tom puši dál. Už to nemusí být vždycky samozřejmě takový, že se dostaneš na high ground, ale můžeš si vzít zase nějakou tu předbázovou věšku. To je Londruid, to je hrdina, který mi chyběl na straně Liquidu, protože jestli jedna věc jim funguje v tomhle turnaji, tak to je vždycky duo-core hrdinu, který jsou schopní pušovat. Popravdě jejich nejúspěšnější hrdina je v tomhle tom Lykan a proto to byl jeden z těch hrdinů, který ho hned na začátku navíčka vyhodili. A taky, jak už jsem teda zmínil, tak hrdina, který jim určitě fungoval, ale který fungoval většině těch týmů, byl Nykes, takže tam je otázka, jak moc to bylo daný tím, že oni ho rádi hrajou a jak moc je to daný tím, že ho všichni rádi hrajou. Ale víš, se třeba zvláštní, že jestli byl jeden hrdina, kterýmu Liquidi hodně věřili v tom turnaji a pak ho přestali hrát, tak normálně byl Beastmaster. A v jednu chvíli oni ho pikovali, v obou hrách proti MVP Phoenix ho měli a prohráli. A potom od té doby, co ho přestali brát a nechávali ho soupeři, tak začali vyhrávat. Takže jsem zvědavý, jestli ten trend bude pokračovat i tady. Ale jak jsem říkal, oni velice často a stejně jak většina týmů v dnešní době, rádi se opřou o nějaký velice agresivní lineup, který bude moct se prát hned od začátku v té laning fáze, ale zároveň tam mají rádi hrdiny typu Krobela, Lykan, Dragonite, to jsou takový tři hrdinové, který se víceméně objeví v každý hře, kterou Liquidi hrajou, protože jak jsme se o tom bavili, ve chvíli, kdy oni vyhrajou nějaký ten fight a budou chtít zbořit tu věž, tak tam chtějí mít hrdinu, který jim s tím výrazně pomůže. V tom, co zatím mají, tak samozřejmě tohle bude vyplňovat ten Londruid s tím Dragonitem. A myslím si, že i když oni můžou ještě poslat Londruide na offlinku.
by teoreticky mohli poslat Londrina na offlinku. Tyjo, to já si myslím, že to bude asi Londrin na offlince. A bude to asi nakonec Lardar na Kane. Nebo dobře, ještě si to můžu prohodit a třeba když si budu chtít říct, že já nevím, Beastmaster se, kdyby chtěli challengeovat, by to teoreticky mohlo jít, ale já tomu úplně moc nevěřím, protože když už máš Fénixe, tak tam už nemáš moc jako možnost co s tímhletím hrdinou vymyslet a ty většinou ho potřebuješ zaparkovat do lesa tak, aby ti odtahoval, získal nějaký zkušenosti navíc, venže Fulka může vyplňovat samozřejmě tu roli toho roamera minimálně v počátečních minutách, anebo po případě, když bude potřeba, tak samozřejmě i toho babysittera, ale Fénix ze začátku ve většině případů fakt potřebuje prostě trošičku času na to, aby si udělal nějaký levely, anebo jak jsme mohli vidět zase v těch posledních hrách, tak on podstatnou část, nebo aspoň těch prvních pár minut samozřejmě tráví tím, že se pokouší snipenout tu čiku. Uvidíme, jestli tady bude nějaký pokus ze strany Liquidu. Poslední pick, která Betrayera, a to bude Betrayer na midu. A to je něco, o čem my jsme se bavili, to já nevím, u jakého týmu jsi to zmiňoval, že to u Aliance. Aliance, vidíš, no. Tak co říkáš? Já nevím, kdy jsem naposledy viděl Dendio Betraydera, jestli já jsem vůbec viděl Dendio Betraydera. A tak jako já si myslím, takhle, já si myslím, že to je pořád viable. Dneska samozřejmě nejpopulárnější hrdinové na midlu jsou ty, co přinesou nějaký nuke. A nebo fungují jako semi carry. Oba týmy okamžitě portili na midl, aby zavardili. A dokonce Fénix si na to koupil smoke. To jsem dlouho neviděl. A... takže teďka oba dva ty supporti teda splnili svoji roli. A... ten Fénix šel bloknout teda camp na offlinku Beastmasterovi. A naopak Disruptor šel hodit tu Observer Wardu na offlinku tomu Plardarovi. No a víš navíc proč? Ještě si dole Fénix, aby to bylo ještě zajímavější, tak si bloknul i ten stahovací camp, takže ten je pryč. A bude to nakonec teda Londroid na carry a Slardar na offlince, jo? Ale dobře. Mě to nepřekvapuje, popravdě to se mi líbí mnohem víc. Čistě z toho důvodu, že... Ne, že by se to nedalo prohodit, ale... Londruid a shodou okolností, já jsem dneska v noci hrál Londruida s nějakým takovým tady fun challenge s Pokem na streamu. Londruid je prostě hrdina, který si nemůže dovolit na začátku trpět. To je těžký farmář, který potřebuje, na spodní runě teďka velká potička. Tři lidi se nechali zapalit toho Fénixe, Fata leaduje ten charge. Oni si vybrali jako target Dendio, ten má jenom sticky na palm, takže... budu muset se zdržovat, nakonec Phoebičko odevzdal Jerax, který ho teda zabil Artstyle, to znamená, že navíčka si z toho odnesou to Phoebičko a teď se nejsem jistý, kdo si vzal tu runu. Runu si vzal Enchantresska a... Slardar Betrayder. A Betrayder. Takže tahle potička určitě dopadla líp pro Navi, jejich midlař dostal svoji runu, mají z toho i to Phoebičko. Pátky teda v rychlosti k tomu Londruidovi. Oni takhle aspoň neriskují to, že ten loan bude trpět a že třeba rádlo dodělá později, ten hrdina prostě v dnešní době potřebuje to rádlo, aby fungoval. A tohle beru jako safer choice, kde oni nebudou riskovat nic, ten kapr si může dovolit být bez itemů, ten kapr si může dovolit trpět, protože stejně. Ty z něj viable carry potom neuděláš, on stejně bude fungovat jako utility hrdina, který bude gangovat a roamovat po mapě. Takže proč toho tvrdýho farmáře, který potřebuje farmy a potřebuje snowbally, tak proč ho nedat hned na začátku na lehkou? No, jediný to, co mě tam jako trošičku mrzí na tomhle tom setupu je, že s Londruidem máš prvních pár levelů tu linku velice pasivní ve většině případech, což asi uvidíme i teď, no. Nicméně pojďme si v rychlosti projít ty linky. Dole teda na spodní lince za Liquidy máme supportící Venge Fulku a farmí tam teda, jak už jsme zmínili, Londruid. Na offlince se tam bude snažit přežívat Beastmaster. Fénix se bude starat o nějaký levely v lese, Enčka už ho tam trošičku buzeruje. Na midu proti sobě stojí teda Dragonite a Betrayder. Na offlince farmí Slardar, proti němu teda tam na kerýčku Juggernaut za navíčka a supportí ho Disruptor. Tu Enčku, jak už jsme říkali, tak tu vidíme v lese a ta bude teda asi abusovat především tu safe linku Liquidu. Kapr teďka sprintuje
sprintoval na vrchní runu Sonic, když viděl, že tenhle závod by prohrál, tak se rozhodl runu radši denajnout, takže ten regen na vrchní lince si nevezme nikdo. Naopak dole tam tu bounty runu sebrala tady Vengeful Spiritka. Tak koukej, co jen tady Yardstyle dělá, jak je tam běhání. Přece jenom tenhle ten tlustej satyr, ten si to dovolit může a vypadá to, že Yardstyle má tenhle ten les relativně pod kontrolou. Jerax tam nemá úplně moc možností, co tam vymyslet. A aby to bylo ještě zajímavější, tak jde potrápit i trošičku toho Louna. Tak žádný. A ten Spirit Bear? Hej, ne, on ho dá, on ho dá. Supportů. On ho normálně dá. Ne, dá. Ty krása, ten Ghost by byl o trošku rychlejší. Hej, ta koule! Jo, ta koule ho dá. 3 kila. Tak, dobrá práce. On, jako popravdě, asi žádný z těch supportů se takhle na začátku nemůže prát s Ančkou v lese, obzvlášť když jsou tam sami. A tohle samozřejmě koupí prostor tomu Beastmasterovi, který si teď může dovolit být drzejší a nemá tam sbírat ty zkušenosti. Pokud ne lázy to, protože... A jak ono to zase stáhlo ty supporty zpátky blíž k té lince a k sobě, aby tam prostě neroumovali sami po lese a neriskovali, že tam někde přepadne Enčka s dobrým creepem. To je vždycky trošku nevýhoda právě toho Fénixe, protože jako support on toho ze začátku nemá úplně moc co přinést. Nicméně je to dobrá investice jako z toho dlouhodobého hlediska, protože midgame a v late gameu je samozřejmě velice nepříjemný a nedá se... a pozor nahoře, Slardar in Jeopardy. Pustil si sprint, nicméně Dithyra ho tam točí, nabíhá už mu tam Disruptor a pustil si tu polívku, takže tohle by teoreticky mohlo vyjít. Hezký stun, ten by mu mohl zajist... Ne, to by měl stihnout. Ta ohrádka. To by měl stihnout. Ale potrápil, potrápil. Mezitím teda... Na midlu tam je to poměrně nuda, protože oba ty hrdinové lázy, to nuda by to měla být, neměla být ve chvíli, kdy tam doběhne Yardstyle, on měl toho trola, takže začali síťkou, teď už je Dragonite výrazně zpomalený tím sticky napalné, o tohle vypadá pro, na další kill pro Navíčka. Ten si teda vzal Dendy. On ho nespomal, jenom tím sticky napalmem, já nevím, jestli ty jsi z toho všimnul, ale Yardstyle si vzal toho malýho purživacího satyra. On ho puržnul dvakrát, protože tam je cooldown asi 5 vteřin na něm jenom, takže on se neměl skoro šanci hnout. Jo, jo. Já jsem to koukal, on na začátku třeba když šel na tu spodní linku, tak si bral tu, ježiš, tu malou krobelu mrazící, co je na malém kempu. Jo, toho Ghosta. Yardstyle se rozhodně těch malých creepů v lese nebojí a pokud uzná za vhodný je utilizovat, tak je určitě využije. No, ale já jsem chtěl mluvit o tom, že... Mně se právě líbí ten lineup, co mají Liquidi v tom, že... ono by jim to mohlo dobře vyjít, pokud se nějak... podaří Navíčkům zabít toho Beastmastera dole, tak on bude mít to rádlo velice, velice rychle. A hezky se jim to sejde i s tím šestým levelem na tom Dragonite-ovi, že budou moct začít okamžitě pushovat, nebo dokonce split pushovat, protože zase ve chvíli, kdy ten Lone Druid má už třeba to rádlo a má level, tak ty si můžeš dovolit nechat ho být na té lince solo, on toho vydrží hodně díky tomu fearu, co má teďka a pozor ten... na midu. Na midlu vráceníčko bude na Dragonite, ten tam je teďka těžce obležený hrdinama, ale tentokrát tam má svoje spojence, dokonce se jim podaří sebrat ten kill na Batriderovi, takže vrací úder, teď tam ještě doběhl generál z spodní linky, který by chtěl nějakým způsobem pomoct, ale ten už nemá moc čím přispět. Fata popnul formu okamžitě, aby se možná zbavili toho Juggernauta, ten musí defenzivně použít svoji ultinu. Dodžnul nějaký případný nuke a úspěšně z tohohle z toho vyběhne ven. Každopádně Navíčka si z toho taky odnesli jeden kill, takže nakonec to byl trade jeden za jednoho. Samozřejmě výhodnější pro Liquidy, protože oni se zbavili Dendyho a Dendy mu to brzdí ten nástup nebo tu farmu té díky, kterou on by zoufale potřeboval. Kterou teďka určitě vyhlíží jeho tým.
Jo, já jsem měl pocit, ne, OK, tak já měl pocit, že mu tady stakuje art style, ale to už si formil beast, ale tam byl asi jenom jeden stack, že vypadá to, že Dendy nebude mít ani žádný staky připravený. No, teoreticky nahoře něco tam je staků dost, ale to zase může sfarmit i ten Joker. Já si hlavně nemyslím, že Dendy je na tom tak mizerně, že by úplně potřeboval ty staky, bylo by fajn, kdyby mu někdo nějaký připravil určitě, ale... Mizerně na tom určitě není, ale tak asi záleží spíš, jak rychle chtějí navíčka Betradera utilizovat a pokud samozřejmě tu díku bude mít, já nevím, ještě do 10. minuty, což teď úplně nevypadá, tak by ještě z toho mohli vytěžit pár early killů. Tak oni hlavně nejsou úplně, oni nemusí stresovat, oni mají ještě pořád šanci iniciovat přes Beastmastera nebo přes toho Disruptora a nejsou úplně závislí na tom solo Betraderovi. Jako většinou, když v těch hrách vidíš toho Betradera, tak to bývá většinou ten primární způsob té iniciace a v tu chvíli se vyplatí třeba staky vyloženě šetřit pro něj. Tady v téhle hře za prvý teda artstyle mu farmí výraznou část toho lesa. Teďka dokonce i těch pár staků, co tam bylo, tak už tam farmí a zase tím Wildkinem. Jež. No, Dendy už si došel. Ty vrchní staky, no. No, že to je zase pár goulů navíc, který mu jednoznačně usnadní život. A už se najednou k té dýce blížíme, chybí mu jenom nějaký 300 v tuhle tu chvíli. Na midu teda Liquidi už se rozhodli popnout DDčko, Dragon formu, že aspoň tu T1 věžku teď potrápí. Z navíček tam vypadá, že tam jde zatím jenom Dendy. Kdyby mohl chvíli bránit. Na druhé straně teda oni tlačí aspoň tu horní věžku. Tam teda creepů moc není a budou teda farmit podstatně pomale a pušovat podstatně pomalej. Na midu ale už je i Disruptor. S trojkovým... Ej, má 6. Ten se nemá vůbec špatně. Trojkový vrácení mimochodem, na to se Liquidi budou muset na midu bude, se tam Venga teďka nabíhala na stun, ale nedosáhla. Z týhle ohrádky vyběhnul i ten Dragonite, takže ta ulti nakonec trošku vníveč přišla od Disruptora. Jagger se točí, nevím jestli má ulti, nemá na ní manu, to znamená, že teď nemůže poskočit toho Dragonite, aby ho dodělali. Mezitím Jerax spolu s Kaprem se postarali tam o triple kill dokonce. Já jsem se něčím, kdo byl ten třetí hrdina, který ho zabili. Oni tam byla zabít. Oni stihli tam někde zabít no. Enčku. Jo, on tam přišel ten stun na 2 od toho Slardara a zabili Enčku, no. Jednoznačně velice povedená akce pro Liquidi. Ta tak oni... byla taková nemotorná ze strany navíček. Za první nahoře škoda ještě byla... Kuroky. To by mohlo být, ne, ještě 2 hity. A tak jeden. To dá s tím minus armorem. A to ještě furt se mu vyplatí podle mě. A jestli dá kill Dendymu, jak to nebude úplně tak úžasný, protože on už tu díku bude mít. A tak jako zase nějaký ztracený čas. Kroky si nakoupil, takže nestratil nic, on z toho má dost zkušeností z toho killu. A tomu Dendymu stejně chybilo 200 goldů, takže tohleto pomohlo mu to, ale neberu to jako nic dramatického. Co jsem chtěl říct, že v té předchozí akci navíčka šli all in do toho Dragonite a kdyby ten Dragonite nestěl, ono to bylo fakt těsný, kdyby nestěl vyběhnout tam z té ulti do toho Disruptora, tak si myslím, že to mohlo vypadat úplně jinak ta akce, bohužel to dopadlo samozřejmě, takže Dragonite jim utekl s poměrně malým množstvím těch životů a oni už neměli jak se prát se zbytkem Liquidů, který se tam najednou vyrojil z kanálu. Takže proto tak, teď se k sobě prokousávali navzájem na vrchní lince Kapr s tím Juggerem, ale nakonec toho nic nebylo. Ale možná, že z toho ještě něco bude, protože Dendy tam přichází ve smoku společně se Sonakem, už pouští Firefly. No. To bylo... What? Jo, ona ho nesvapla, já si myslím, že to bylo svap. Čím si to přerušil? No tak teď se přiznám, že jsem trošku zmatený. What? Ty si snad nemůžeš ani zrušit, ne, Laso? Já jsem si to normálně vrátil zpátky a nedokážu ti to vysvětlit. No a co se stalo teda? Jo, ne, já vím, co se stalo.
On mu to glimpsem zrušil Disruptor. Glimpsem, jo, dobrý, dobrý, OK, jo. Dobře. Já jsem, ono to bylo tak rychlý, tam proběhl. Ono to bylo tak rychlý, ta animace, že to nebylo vidět ani ve zpětném záznamu. Teďka vydrž chvíli, tam je zase nějaký smuk, vypadá to, že Liquidi by se ještě chtěli prát. Kor, když teďka ví, že Betrayder nemá laso, tak si myslím, že situace pro ně je ideální. Tenhle ten Juggernaut, ten by mohl ještě zaplakat. Nabízí se Jugger, on se začne točit. Tohle swap, perfektně stihla ta swaperka. Že nakonec z toho kill opravdu bude. A můžou zároveň pokračovat dál v tom puši. Tohle je ten scénář, o kterém jsem mluvil, kde oni si můžou teďka klidně dovolit nechat Lundru jde dole solo. Myslím si, že zabít ho bude složitý a on by teoreticky mohl pušovat, kdyby navíčka se rozhodli bránit vršek. A pokud se nerozhodnou, tak je tam na druhé straně Dragonite, který pomůže s tím pušem. Věžka okamžitě padla. A tohle je kouzlo toho, co Liquidi tak rádi hrajou a toho, co oni preferujou, no. Mít core hrdiny, který jsou silní v tom puši a nejsou potom závislí na iteme. Liquidi si tady oskinovali Betraydera. Nicméně ten se teda dekuje pryč, takže nic z toho nakonec nebude. Máme 14. minutu, pojďme se podívat, jak vypadají aktuálně stavy grafů. Co se Liquidu týče, tak v goldech už si získali výhodu. Skoro 2000 goldů v tuto tu chvíli, když se podíváme na zkušenosti, tak tam i výhoda je teda opět na straně týmu Liquid, zhruba tisícovka. Aktuální skóre 6-4, takže určitě to není zas tak dramatický, ale zatím můžeme říct, že v poslední akci se spíše dařilo Liquidům. Teď vypadá to, že jsou opět na váleční stezce, nicméně navíček tam není úplně málo, respektive už jsou tam všichni a Dendy už se tam připravuje, hledá nějaký kill. Trefili ten scan, oni ví, že tam mají připraveny nějaký killy, pokud se jim podaří někoho z nich chytit. Teď je to na Dendym, aby vybral nějaký laso, je tam dokonce i Glimpse. Ten si to přerušil tou supernovou Fénix. Že z tohohle nic nebude, ani z toho lasa nic nebylo. Teďka... Přestože teda navíčka využili pomalu každého hrdinu, kterého měli k té iniciaci, jak se nepodařilo odchytit nikoho. A myslím si, že z tohohle jsou dost zklamaný, protože tam těch hrdinů cestovalo dost na tu vrchní linku. A určitě z tohohle z toho chtěli něco vytěžit. Na midu Slardar možná v problémech. Oni nemají sice laso, ale Dendy tam teda mohl zkusit ještě ono zapál. Dokonce ultiho Disruptora na tohle obětujou, aby měli jistotu, že ten kill securenou a že Liquidi už se nebudou chtít prát a counter iniciovat. Že nakonec Kapra si z toho odnesli, ale jak už jsme se o tom bavili, Kapri je v tuhle chvíli nezajímavý pro navíčka. Oni by nějakým způsobem potřebovali ideálně zbrzdit toho Lundruida, který se blíží Battlefuře, ale Radianci. Má 3900 goldů, takže nějakých 1200 ho dělí od toho rádla. A nebo ideálně aspoň zabít toho Dragonite. Protože na těchto dvou hrdinech to stejně bude stát v tom midgameu. Velice má velice dobře, on dominuje tabulce Networthu, v tuhle tu chvíli vede nějaký skoro nebo 2500 před tím Betrayderem a už jenom ten fakt, že samotný Betrayder je nejnafarmenější hrdina ze strany navíček není úplně ideální. Ano, samozřejmě na něm ty goldy se nestratí, ale většinou chceš, aby to bylo to tvoje kryčko, který bude dominovat tomu tvýmu týmu. Tuhle tu chvíli Juggernaut nezaostává o tolik, nicméně, já jsem si až teď všiml, jaký defenzivní build jede. Takže tohle je něco, co ve skutečnosti teďka se objevuje víc a víc, jo. A pozor, teď normálně tady odbočka, protože já třeba když tohle vidím někde na publiku, když to hraju, tak to úplně nenávidím. Víš, já mám rád takový ty old school greedy juggernauty, co prostě farmí a buď si pojedou nějakou battlefuru, a nebo aspoň Yashu, aby byli akční a mohli prostě vybírat nějaký easy killy. Tak to beru, tohleto si může dovolit té jedničkový tým, který má za sebou tým, prosím, pokud chcete hrát nějaký matchmaking, se svým kámošem ve dvou, nebo ideálně sami, tak si nemyslím, že tohle je nejlepší build na toho Juggernauta. Kor v téhle situaci, kdy oni mají single core hrdinu, který bude farmit a který je jediný carry, který mají,
A pozor na to, Liquidiers vypadá, že jsou docela natěšený na tohohle Juggernauta. No, Kapr to zkusil a netrefil. Je tam swap od Vengeful Spritky, akorát, že teda směrem k věži, takže to popravdě Juggernautovi nevadilo, že ho swapla. A teďka zase iniciace na draka, a to nevím, jestli je nejlepší hrdina, do kterého chci začínat. On je teda bez many, bude tam Glimpse a do té ulti od Disruptora, jeho tým už ho ditchnul. Tomhle s tom oni pokračovat nechtějí, takže nakonec je jedno, do koho iniciovali navíčka. Protože ty palební síly tam evidentně bylo dost. Tak tohle byla akce, která se trošičku vydařila zase na druhou stranu navíčkám. Sice do toho investovali hodně hrdinů, ale tohle byl ten kill, který oni potřebovali. Nevím teď, kolik z toho viděli, protože jsem nestihl rekapitulaci. Tam... No. Ne, já jsem ti skočil do řeči, promiň. No, už jsem víceméně končil, jsem chtěl dodat, že tohle nějakým způsobem samozřejmě už navíčkům značně pomůže. A teď tohle je přesně hezký příklad toho, že když se nepodaří Liquidům ta iniciace úplně nevíde, tak navíčka je potrestá, ale funguje to na obě strany. No hlavně Liquidi mají tu výhodu, že oni zdánlivě prohráli akci na vrchní lince, ale v tu chvíli víš, co si řeknou, no v pohodě. Loun se farmí, jo, a podíváš se na druhou stranu mapy, kde Loun už má linku pomalu vyčištěnou, kde už je napušovaná ta dvojková věž, úplně bez boje, a teďka teda Loun byl kopnutý nahoru na ten cliff, ale on odportí pryč, tak se nic neděje. A hned to využijou třeba k tomu, že tam doběhnou, můžou si zabít Roche, jo, tam v tuhle tu chvíli se obávám, že není situace, v které by Liquidi mohli prohrát jednoznačně, protože dokud oni ztratí jednoho hrdinu, a na druhé straně mapy se jim ten druhý core hrdina farmí, pušuje věže a přistá pro ně zase další příležitosti na push. Tak navíčka prostě v tom dlouhodobém měřítku pořád prohrávají. Jo? Ten Juggernaut, on i strádá v tom networku, protože oni potřebují, aby byl akční, oni potřebují, aby se nějakým způsobem zapojoval do těch akcí. A ten build, co má, tak mu ani žádným způsobem neakceleruje tu farmu. Navíčka vypadá, že do, co Beastmaster má to účko. A chtěl by někoho zaměřit. Dandy skočil dopředu, ale tohle to nebyla úplně nejlepší iniciace. Oj. Stihli ten stun. Takže, abych dokončil tu myšlenku, jo. Já si myslím, že navíčka, jakákoliv akce, kde Dandy někoho chytne a stáhne, kohokoliv, a zabijou jenom jednoho hrdinu, tak je neúspěšná. Oni, aby mohli říct o nějaké akci, že je úspěšná, tak potřebují tradovat minimálně dva za nic, nebo tři za nic. A to bude hrozně. Jako oni ani nemají dost prostředků na to, aby zabili v jedné akci, podle mě, jak toho Dragonite, tak toho Londruida. Jo, nedovedu si představit, jaký by musel být ten setup, aby se zbavili obou těch core hrdinů. Jo, to já si myslím, jakože pokud ta Enchantresska bude mít víc prostoru, tak ta šance bude. Ona... No ale počkej, to je furt všechno budoucí čas? No ale počkej, ona v tuhle tu chvíli se nemá úplně špatně, pracuje na Aghanimu, už má ty, jak se to jmenuje, Dragonlance má. Takže za prvý, jo, Liquidi tam na tu enčku toho ve skutečnosti nemají tolik, jo, protože přes rightclicky jen tak jakoby nezabijou, dobře, jsou tam ty minus armory, jsou tam dost jako tučný stuny, že když se k ní dostanou, tak je to nepříjemný. Ale ona tuhle tu chvíli by měla být schopná jako spoza toho boje nebo jakoby z té zadní linie dát relativně dost damage a ta si poradí v tuhle tu chvíli s většinou těch hrdinů, který tam Liquidi mají. Máš pravdu, že navíčka potřebujou Liquidi v tom fightu rozebrat a souhlasím s tebou, že 5v5 to teď úplně nedávají vzhledem k tomu, jak tučnej ten Londruid je a mají samozřejmě navíc ještě ten Aegis. Teď to vypadá, že Liquidi už jsou dostatečně sebevědomí k tomu, aby se šli podívat na high ground. Londruid si to samozřejmě může dovolit. Aegis si myslím, že bude mít ještě nějaký 2 minuty, takže navíčka teď budou muset projít zkouškou ohně. Tak oni, tohle je ale jedna z těch věcí, o kterých jsem mluvil u toho Juggernauta, jo. Navíčka si tohle můžou dovolit přesně z toho důvodu, že oni rádi nechávají Artstyla hrát to sekundární carry, kdy on třeba farmí tu enčku a potom se postará o ten damage. A proto není taková tíha na tom Juggernautovi a proto si může dovolit i tenhle ten defenzivní build, tak aby se mohl prát v těch akcích a vydržel vepředu o něco díl. Ale zároveň tím pořád spolíhají jenom na jedno carry. Ojojoj.
Navíčka No. přišli o svůj smoke, Lone je prozradil. A mě Lone je rozhání, tyjo, doslova. Tak oni se s ním nechtějí prát, protože má Aegis, takže i kdyby byli schopni nějakým kouzelným způsobem ho zabít, tak když by se s ním poradili, jak Liquidi už by tam byli v plný síle. Lone jde dolů rovnou, protože vidí, že se tam ty hrdinové pořád motaj. A Disruptor mu zaběhne do lesa a odportí. Lone. Nevím, jak je na tom Beastmaster, jo, on si nevšiml toho Beastmaster ani, takže to neví, že tam byl. Hej, oni tam pořád čekají. Lone by chtěl prej někoho zamotat sám. Do svých kořínků. On si myslím, že ale on bude ještě furt dost pomalý na to, aby toho Disruptora možná, že by ukousal sám. Disruptor je bombónek, 880 životů, 2 armory, v inventáři nic jiného než Arkán bota. Ale má kapku naděje, která mu nepomůže, no. Absolutně si se proti Londru. Má kapku naděje, kterou z něj asi vytáhne to rádlo během chviličky. Ne, to ani neprocne snad. Kolik dává rádlo? Kde je? Kde je? By byl největší waste of money, kdyby tohle to vypínalo rádlo. Ty, kde má medvídka? Jo, tady dole. 50 damage, jo, tak ono to možná pracuje, jo. Jo, na mydlo, stuník a bude tam i navázáno. Ne, nebude navázáno. Hezká ulti od Disruptora možná zachrání toho Juggernauta. Je to teda dobrý play a navíc držej se v bázi toho Londruida, z kterého by mohli vytáhnout ten Aegis. Umřel Kapr, který inicioval. Hovno, on mu skončil akorát ten Aegis, dělá si ze mě srandu. To se nestalo. Ne, tohle Kuroky nejvíc podělal a teď vypadá, že navíčka budou rozhánět ještě Fatu a že i s tím poradí si dokonce ještě s tím Dragonitem, ale já nevím, jestli ty si z toho všimnul, ale on ho do té báze svapnul Kuroky, protože on doufal, že ho ještě stihnou zabít, než skončí ten Aegis, ale on ještě jak mu procnul v těch plamenech, tak ho nevyléčil ani oni, tohle byla ta akce, která, to si nemohli ani vymodlit navíčka, tyjo, nejvíc jim to setupnul Kuroky. Ty krása. A to už jsem si ani nevšim. No, ale ani neútek. No kdyby aspoň útek, tak bych jako by řekl, že přebírá farmu, ale v tuhle tu chvíli. To byla jediná věc, kterou asi Liquidi úplně nepočítali. Jinak teda musím říct, že do tohohle bodu ta hra se vyvíjela velice dobře a jako byl jsem rád, že i jsou velice aktivní na té mapě, že zbytečně nespí a snaží se využít toho rychlého rádla, toho Aegisu a opravdu berou ty objektivy jeden po druhém. Proto i tak agresivně hledali ten kill na midlu, ale nejdřív to teda dost zachránil Sonejko tou ultinou, která zamezila Kaprovi navázat tím stunem a zachránila ultimátně Juggerovi život. A potom teda ta smůla s tím Aegisem, no. No, je mi trošičku líto, že jsem neviděl do kabinky hráčů, protože věřím tomu, že Matuba mám asi nadskočil na židli. Hned potom se nadskočil a rozkousal klávesnici a rozbil monitor. Nicméně vypadá to, že pokračujou dál. Skóre se nám teda přehouplo ve prospěch týmu Navi 7-10. Pojďme se rovnou i podívat, jak to vypadá v grafech. Tam se nám to dost vyrovnává, ale i před touhle akcí, jo, Liquidi měli výhodu v úzovkách jenom 3000 goldů. Jsme v midgameu nějaký 24. minutě v tom měli tu výhodu, což jako není žádný drámo. Určitě je zase pravda, že jak říkal Ládě, tak oni určitě v tuhle chvíli jsou papírově silnější, co se hrdinu týče, nebo v této fázi hry určitě. Co se zkušenosti týče, tak tam už se to jednoznačně přehouplo ve prospěch týmu Navi. Kdybych si měl sadit ale na úplně totální late game, jo, tak se musím přiklonit, že navíčka mají víc důvodu to tahat do late gameu, protože je tam ten Jugger, je tam ta Enchantresska a jsou tam i ty velký disable účka, ať od toho Beastmastera, tak i od toho Batridera a samozřejmě i ten samostatný Disruptor tam dokáže oddřít hodně práce, takže do late gameu bych víc věřil navíčkům než Liquidům. No, tak hlavně, jako bohužel s tebou musím souhlasit, ale mě tam asi nejvíc by vadilo to, že ten medvěd dříve nebo později prostě přestane fungovat a to je ten jeho těžký osud, že on potřebuje tu hru skončit rychle a nikdy nechce tu hru natáhnout do toho ultimátního late gameu, protože potom už ten spirit bear prostě nefunguje. On není hrdina, nemá staty toho hrdiny a bohužel je velice často měkký na to, aby tam vydržel, no.
Přesně tak, potom fokus už toho Spiribera je tak jednoduchý většinou pro ty týmy, že už se na něj nedá úplně spolehnout. Ano, když vyhraješ tu akci, tak pořád ti zaručí dost spolehlivý push, nebo při nějaký, nebo přes něj můžeš samozřejmě i split pushovat, ale to většinou končí tahle ta srandička kolem nějaký 40. minuty. Takže Liquidi mají ještě dost času na to samozřejmě, aby Navíčkům zavařili, ale nesmí to být stejná akce jako teď. Mimochodem Navíčka ví, Navíčka ví, že Liquidi jsou ve smoku, protože tam přišel dobře načasovaný scan, že z této akce asi nic Liquidi mít nebudou. Ale teď se objeví Roche akorát Liquidum, oni dole můžou vypušovat tu věž, protože jim bude jasný, že Navíčka se pravděpodobně stáhli a mohli by toho využít, oni toho Roche budou zabíjet rychle, jo. Ale Navíčka už se regrupli, oni se přesunou na tu spodní linku, takže očekávají buď to nějaký follow-up push, anebo minimálně budou schopni se dostat relice rychle k tomu rošpitu. Oba týmy shodně po té akci předchozí, co jsme teda viděli, že Liquidum úplně nevyšla, tak si koupili gem. Na straně Naviho nesl chvíli Disruptor, teď ho má Dendy s tím Batriderem. Na straně Liquidu nese ten gem Phoenix, který ho hraje Jerax. Roche nakonec z toho nebude, ale proč jsem o tom mluvil, protože tím pádem ta mapa nám dost zhasla, oba týmy devardovali, co šlo. Teďka už Disruptor nebo Beastmaster objevil tu poslední vardu, která zůstala Liquidum na mapě. A s tím ztratili i vizi nad tím rošpitem, ale oni samozřejmě jsou si vědomí toho, že tam jsou peři. Teďka přímo pod tou vardou půjdou do toho pitu. Otázka je, koho si vybere Denny na tu iniciaci. Nakonec vytáhl tu Vengeful Spiritku, takže tam nebude žádný swap, který by teď někoho zachránil, ale je to pořád jenom support. Otázka je, jestli se jim podaří zachránit toho medvěda. Hezká šupačka zpátky a defenzivní supernova, do tohohle Navíčka si myslím nechtějí jít. A bohužel se tam některý ty hrdinové zdrželi díl, než měli. Ještě heal od toho Fénix se tam podržel, zbytek těch hrdinů, aby náhodou někdo nedorazil toho Dragonita, který měl málo. Liquidi se zbavili obou kor hrdinů na straně Navíček, to jsou ty jediný dva hrdinové, který nechtěli Navíčka ztratit a přišli o ně. Takže teďka easy rush pro ně. Já, víš co, na jednu stranu rozumím tomu té iniciaci. Dendy zkusil stýlnout Aegisa, nevyšlo to. A stejně si nemyslím, že tohle je něco, co se ti vyplatí, jako co, on by vzal ten Aegis a umřel by tam. Tohle mi přijde jako zbytečná škoda. Taky si myslím, že to úplně za to nestálo, jediný co Navíčka může trošičku hřát na srdci, je to, že se aspoň Kuroky vykoupil. Ale to je samozřejmě malá záplata. Nicméně já si nemyslím, že ta iniciace byla dobrá, špatná. Ve skutečnosti já si myslím, že byla dost dobrá, ale to, na čem se to podělalo, je, že Dithyrat se tam vtočil doprostřed a myslím si, že měl možná spíš začít nějakým poskočením, protože on zase nestihl, a to už je asi po druhý, jo, nebo možná i po třetí, tyjo, v podobné akce, že nestihl vyhodit efektivně ten Omnislash, který by doručil dostatek damage, aby se tam zbavili aspoň někoho. A my se ve skutečnosti sešla taková spousta malých detailů, jo. To, že ten loun se tam nabídnul vepředu, oni do něj šli a zároveň Liquidi furt měli tu šoupačku, kterou šoupli zpátky, tak si myslím, že dost Navíčka podělala. A potom to, že ta akce probíhala v noci a ta varda, ta observer varda, kterou tam ještě měli před chvilkou na tom klifu, tak jenom těsně neviděla nahoru na ten protější klif. Kde byla ta supernova? A já si myslím, že Navíčka až příliš pozdě. Londruid. Londruid má u sebe Aegis a týmu jde na pomoc, to znamená, že i když ho teďka zabijou, jakože to vypadá, že... Ne, oni mu... Ty byla, ale teď z nějakého důvodu nic neudělali. Jo, on misnul. Aha, jo, tak rádlo, proto. Rádlo. No, já jsem měl za to, že minimálně ten Aegis z něj dostanou a nestalo se, teď si myslím, že jsou dost smutný Navíčka. No, každopádně... Oni až příliš pozdě v té předchozí akci si všimli, že na tom klifu pravděpodobně Fénix tahá tu supernovu a ty dva hrdinové se v tom oba prali, což samozřejmě neměli. To dopadlo tak, jak to dopadlo. No ale jak jsem řekl, to byly spousta malých detailů, který si myslím, že se tam teďka dost šťastným způsobem sešly i pro Liquidi, kterým teda výrazně pomohly. To je úplně šílený, kolik jim ten Londru utíká, tyjo, nějakých
7000, ty vole. Tuhle tu chvíli nad tím Juggernautem, to je úplně nesmysl. Ten Spiribear je fakt tučný, nicméně je tam pořád ten, nebo pořád si můžem nějakým způsobem sázet na ten paradox, který ten Nondroid u sebe samozřejmě má, a to, že v tu chvíli, co zabiješ toho Spiribeara, jak si vlastně se zbavil toho hrdiny, dobře, musíš ho zabít dvakrát, ale zase, když už ti jednou umře, tak už musí být dost opatrný a většinou si nemůžeš dovolit už toho Spiribeara tam poslat fakt na smrt. Tyjo, tady blítá nějaký impetus se všude po mapě. Podivný, dobře, tak se občas stane. Tyhle nemám pořád pocit, ale ono je to asi tím, že se tam nepodařilo nějak efektivně vyhodit ten Omnislash, ale já toho Juggernauta tam prostě nevidím, on toho damage rozdává tak málo ještě. Komerční vsuvka. Mě to úplně trklo, jo, ale jen tak pro zajímavost. Teďka na těch sázkách typ sportu je kurz na to, že vyhrajou navíčka 4,5. Což vzhledem k tomu, že jim pořád stojí celá báze a mají věže, jo, a mají lepší ten late game, jo, my se blížíme i tomu momentu, teďka pozor, vrácíčko na Dragonite, z toho nic nebude, Dendy tam naportil příliš pozdě, aby ho stihnul sebrat a odvíz do báze. Tak si myslím, že tohle je ten moment, kdy se vyplatí někomu zariskovat, protože kurz 4,5 je víc než dobrý. Už je tam stun na tu enchantressku, ale likvidi se věnují primárně té věže a tomu pushit, což si myslím, že je správně. Oni by neměli teďka tradeovat killy, jim jde primárně o to udělat díru do té báze. Už to vypadá, že se někdo bere. Dendy veze tu Vengeful Spiritku opět do ultiného Disruptora, takže ty se budou chtít zbavit jako první, to se jim podařilo. Bohužel přišli o toho Juggernauta, teďka pěkná supernova od Fénixe, která by měla zatlačit navíčka zpátky k té fontáně. O, ta Enčka bude ráda, když to stihne, ale nestihla to pod fontánu, takže to je minimálně jeden kill pro navíčka. Enčka se musela okamžitě vykoupit, oni budou potřebovat ty carryčka k tomu, aby se mohli bránit teďka. Ještě tam mimochodem Beastmaster se snažil někoho odchytit cestou z báze, bohužel na to akorát umřel. A to je triple kill pro Matu Bamana, který teďka by měl bez problému dorazit i ten barák. No, kdo tam přijde o život? To je teda dieback pro Artstyla, což je trochu nešťastný. Teď se ještě zpětně dokupuje ten Juggernaut. Ne, keco. Ježiši, Liquidi jsou nejhorší v tom si hlídat Aegis, ty krásu, no tak to se nestalo. On mu zase skončil Aegis a stál tam v tom ohni. Ty vole, děláš si se mně prdel. Prostě stál, ty krása, jenom čekal, až muskoří chlupy na prdel. On měl ještě hroznou smůlu v tom, že on mu umíral ten medvěd a bylo jasný, že mu to jakoby dá ten damage. A umřel samozřejmě po tom, co mu skončil ten Aegis. Ne, normálně, jestli jsou fakt v něčem Liquidi špatný, tyjo, tak je to počítání času, tyjo, protože to jim evidentně moc nejde, co se týče Ushera. Tak... Zase, pojďme si to nějak shrnout, jo. Oni tam sice umřeli, problém je, že navíčkům tam dvakrát umřela Enčka a buybackla se. Buybacknul se Juggernaut, který ještě ke všemu, oni chtěli pošetřit ten buyback, oni potřebovali goldy na tom Juggernautovi. A on do poslední chvíle čekal a až teprve ve chvíli, kdy umřel Artstyle po druhý, tak on se ještě dodatečně musel buybacknout i přesto, že ty raxy byly ztracený a bylo jasný, že už je to víceméně formalita ten buyback, tak to přesto museli udělat. Jo, takže nejhorší sled událostí i pro navíčka, jako ano, drobná satisfakce je teda ta, že zase podělali Londruida, který mu končil Aegis, ale tohle bylo příliš drahý pro navíčka, příliš drahý. Máš jednoznačně pravdu, jako tato akce nemohla dopadnout zas o tolik hůř pro navíčka, Liquidi jsou dost spokojený i přesto, že jim tam nakonec ten Londroid umřel. Teda těch buybacků nebo diebacků tam bylo několik a ten Jagger prostě pod... Já ho tam pořád nevidím normálně, já mám fakt pořád pocit, že ten hrdina tam nic nedělá, tyjo. No a protože navíčka fakt spolíhají na tu Enčku, oni, ale já to beru, jo, tak oni chtěli mít hrdinu vepředu, který bude moc rozdat nějaký damage a bude tam moc stát a s tím Beastmasterem, s tou jeho aurou a s tím, že tam teda velice často on se začíná prát v té ulti od toho Disruptora, tak mu to kupuje prostor, jo, jako všechno dobrý a super, ale
To je prostě osud Juggera, který není greedy a nejede ty itemy na damage, no. Ani ta ulti nic ve finále nedělá, jo. On většinou, když tam skáče po tom drakovi nebo po tom medvědovi, který se tam motají, tak se to ztratí, jo, to jeho účko. Navíc to točení je takový hrozně zvláštní spell, jo. Ono už, teď už to nedává tolik damage. A je to obrovský riziko, vzhledem k tomu, že se tam ten Londruid na něj může obrátit a může ho v tom chytit. Tak je to takový dost nebezpečný, no. Nebo i Kapr ho teoreticky může bešnout. A tohle je určitě hra, kde už to točení od brzkých minut, když to tak řeknu, je docela kontraproduktivní a v některých těch akcích my jsme to viděli. Nicméně, jakoby není pořád všem dům konec a pokud Liquidi zase úplně nezvládnou nějakou iniciaci, tak navíčka pořád můžou comebacknout, ale Liquidi jim nedávají úplně moc záminek, navíc jsou velice opatrný v tom, že si aspoň hlídají Roshana jako takovýho. No, tam je průšvih ten Rosh, já jsem to chtěl zrovna říct, že jediný, co zachraňuje Liquidi, jsou ty Aegisy a zase jestli mají smůlu v tom, že ho nedokážou nikdy pořádně využít, jak mají štěstí v tom, že ten timing je vždycky ideální pro ně. Tak oni ho nevyužijou jako takovej, nicméně vždycky díky tomu Aegisu vyhrajou nějakou akci. No dobře, ok, tak ta první úplně nevyšla, ta druhá už vyšla, ale zatlačí navíčka vždycky do té defenzivní pozice a tohle teď koukáme na úplně stejný scénář, kdy zase oni budou okusovat pomalu, ale jistě tu stranu a že jim se to daří jako, no dobře, pomalu možná ne, protože vlastně rychle. Ale navíčka si nemají moc úplně co dělat tuhle tu chvíli. To je přesně ono, že kdyby tam nebylo toho Aegisu, tak já bych řekl, že ta situace není zase tak hrozná pro navíčka. A že mají reálnou šanci na to se vrátit do té hry, ale ten Aegis je opravdu překážka, no. A jim by stačilo tak málo, protože my jsme se o tom bavili, jo. Ten Lone se ve skutečnosti rychle blíží tomu momentu, kdy ta Enčka ho bude ignorovat, jo, nebo ignorovat, kdy ta Enčka se do něj otočí a zbaví se toho medvěda a jsou bez Lowna. Ale oni by potřebovali si jednou těch 10 minut, nebo kolik to je, to okno, který si získáš tím Aegisem, tak by potřebovali Liquidum ukradnout. A to se jim bohužel v těch prvních 40 minutách nepovedlo. A teď se trošku obávám, že na to budou trpět. No, Liquidi samozřejmě jsou si vědomí toho, že nesmí otálet, takže už jsou připravený na midlu, už tam ty je kráso. Ten Londruid, aby... No a to je přesně ono, jo. Já si myslím, že tohle je ve skutečnosti jedna z posledních šancí, kterou mají Liquidi na to, aby se nějakým safe způsobem odnesli tu stranu. A oni musí doufat, že teďka jim ten push vyjde, jo. Protože kdyby tohle navíčka ubránili, tak si myslím, že to bude dost katastrofický, už je tam iniciace od Kapra, pěkná supernova navázaná na tohle to, to znamená, že Beastmaster by z toho neměl vyběhnout, podívej se na ten masakr. To je neuvěřitelný, co se teď Liquidum povedlo, 3 buybacky od Disruptora, toho Beastmastera a Betridera. Betrider má laso, ale já si myslím, že bez těch carryček stejně nic nezmůžou, protože tam není žádný follow-up, není tam žádný a damage. A je to GG! A navíčka si to uvědomujou a píšou good game. A zase jo, představ si, jak by to vypadalo. Třeba by to nemělo žádný vliv, jo, ale kdyby v té minulé akci se nemusel vykoupit ten Jagger a měl ten buyback teďka, tak by se teoreticky mohli ještě prát a mohli by bránit. Jinak teda musím pochválit v té poslední akci, to proběhlo tak rychle, že jsem nestihnul k tomu nic ani říct. Ta iniciace byla dokonalá v tom, že oni opravdu neváhali, přiskočili tam, OK, navíčka jim lehce pomohli tím, že oni se sami chystali iniciovat a hledali tam zase target pro Dendyho a jak se tam nahrnuli mezi ty Raxy, kde je to dost zúžený, tak tam ideálně se postavili přímo pro toho Fénixe, který měl tu roli dětsky snadnou.